dneska dorazili, kteří dorazí. A hlavně vítáme Joela tady mezi náma. We welcome you, Joel, here. We are happy that you came. Takže jsme rádi, že Joel je tady a určitě bude ještě prostor dneska mu vyjádřit radost a nadšení. Takže teď pojďme už začít shromáždění. Pojďme začít modlitbou. Je tu někdo, kdo by se chtěl na začátek modlit? Všichni ne, prosím vás. Ale jeden, je tu někdo? Prosím, teď jsem neslyšel. Milátko, jestli můžeš začít se modlit, jestli můžeš se modlit na úvod. Ano. Tak. Tak Milátko můžeš. Já jsem se ještě nikdy nemodlila také. Tak. Všechno jednou poprvé, víš? Pane, tak ti děkujeme za dnešní den. Děkujeme ti za to krásný slunný ráno. Děkujeme ti, že můžeme přijít do tohoto shromáždění. Děkujeme ti, že můžeme tady vidět Joela znova. Děkujeme ti a chválíme tě, vyvyšujeme tě na tomto místě a dávám ti mluvit. Amen. Amen. Pojďme si otevřít Bible. A moje jeden z nejoblíbenějších veršů, samozřejmě, že vždycky člověk řekne, tohle je můj nejoblíbenější verš, pak se objeví jiný. Takže je více mých oblíbených veršů. A jedny z nich jsou v malých prorocích, což je na konci Starého zákona. A tyhle ty malí proroci jsou zajímaví tím, že většinou je tam určitá katastrofa, nějaký soud nebo něco. Vlastně celou tu dobu a pak se tam objeví najednou nějaká perla. takže se dneska nebudeme v úvodu zabývat těma pohromama a dalšíma věcma, ale vezmeme tu perlu, se souhlasíte. Takže jeden z těch veršů, které mám hodně rád a který chci dneska přinést, je v Abakukovi. My už jsme na tancech s chválama, jsem taky měl slovo z konce Abakuka. Nicméně tohle je uprostřed. A možná, že ho i znáte. Takže si pojďme otevřít, ale ještě než si otevřeme a řekneme, tak jestli můžu poprosit, zavřete oči. A pojďme si představit moře. Já vím, že je zima, tak někomu si to představuje docela hravě. Když jsme už chtěli být to teplé moře, který pokrývá značnou část země. A je tam takový ten krásný píseček, po kterém můžeš jít a můžeš si užívat ten jemný písek na tvých nohou. A mám pro tebe takovou otázku. Tam, kde je voda, je písek suchý nebo mokrý? Tam, kde je voda, je ten písek mokrý, že jo? Všude tam, kde je moře, tak ta země je vlastně přikrytá, že jo? Je to tak. Není tak, že tam, kde by bylo moře nebo nějaká voda, že by něco nepřikrývala. Je to tak. A s tímhletím pojďme do toho Habakuka, 2. kapitola, 14. verši. Takže Habakuk. 2. kapitola, 14. verš. A je tu nějaký zase dobrovolník, kdo by přečetl
Tak já to přečtu. A děkuju. Celou zemi totiž naplní poznání slávy Hospodinovi, tak jako vody naplňují moře. Takže to máme takový nádherný verš, který je uprostřed vlastně Bible, dalo by se říct. A Bůh chce naplnit zemi jeho slávou. Bůh chce naplnit zemi poznáním jeho slávy, jeho samotného a chce to udělat úplně. Takže celá země bude naplněná Boží slávou. A my máme různý zaslíbení v Bibli a my víme, že ty zaslíbení se naplnějí, je to tak. Ať se děje, co se bude dít, stejně ty zaslíbení Boží se všechny naplnějí, protože to Bůh řekl. Ale ta otázka, která je, není, jestli se ty zaslíbení naplnějí nebo nenaplnějí a co proto vlastně mám dělat nebo nemám. Nebo spíš právě proto je otázka, jestli ty zaslíbení se naplnějí někdy v budoucnu, nebo jestli se naplnějí v mém životě. A to je něco, co si myslím je důležité, když se díváme na Boží zaslíbení. Jestli chceme být součástí Božích zaslíbeních a plánů a jdeme směrem k Božím zaslíbením a chceme je vidět a jsou naplňovány. A nebo jestli nám je to jedno a necháme to na příští generaci nebo na nějaký další čas. Ten vlastně stejný, nebo dalo by se říct podobný verš, najdeme v Izajáši. Pojďme se podívat ještě do Izajáše, protože Bůh vždycky potvrzuje svoje slovo. Takže Izajáš, jeden z velkých proroků, v 11. kapitole, devátý verš. Je tu někdo, kdo by chtěl přečíst? Izajáš 11:9. Nikdy máme No svaté. tak Míšo. Ne, už tady to máš. Někdo další. To máš. To je na to. Nikde na mé svaté hoře nebudou moci ublížit ani zkazit, neboť země se naplní poznáním Hospodina, jako jsou vody pokrytím moří. Takže vidíme, že i Izajáš o tom mluví, nebo spíš Izajáš o tom mluví a Habakuk poté je pravděpodobný, že na to navazuje. A my se na to můžeme dívat jako na nějakou skutečnost, kterou Bůh dělá v tenhle ten okamžik nebo v tuhletu dobu, nebo se na to můžeme dívat jako na něco, co nás čeká, až to všechno tady pomine a bude něco nového. Ale zároveň, když se podíváme k tomu, na to, ke komu to je, můžeme se tam i my sami vidět. Protože když Bůh stvořil Adama a Evu, tak oni byli slávou jeho stvoření. A Bůh vlastně na zemi, všechno, co bylo pokrytý a naplněný Boží slávou. A člověk chodil na zemi jako obraz Boží a jako obraz jeho slávy. A Bůh tohle chce obnovit. Bůh, nevidíme tu Boží slávu jako něco, co přijde svrchovaně, to může, je to Duch Svatý a přijde a naplní zemi jeho slávu, ale zároveň i v tom vidíme sami sebe. Že my jsme jeho slávou, že jsme někým, kdo byl znovu zrozen, kdo byl nazván synem Božím. A Bůh chce, aby jsme naplňovali tuhle zemi a že dojde jednou k tomu, kdy celá země bude naplněná tou slávou, která je v tobě nebo v nás. Haleluja. Mějme velká očekávání ve svých životech, ale i na těchto shromážděních, že Bůh bude jednat. No, tak my tě zveme, Duchu Svatý,
A děkujeme ti za tvoje slovo, že ty jsi nikdy neskončil, že ty neustále tvoříš, že neustále buduješ, že neustále si dotýkáš, že neustále odpouštíš, neustále miluješ. A tak ti děkujeme i za tvoje zaslíbení. Chceme být součástí tvých zaslíbení, ať se to týká tohoto slova, nebo slova uzdravení, slova osvobození, ať je to jakýkoliv zaslíbení, které jsi dal do našich životů. Tak ti děkujeme, že se budou naplňovat a že se naplňují v našich životech. A tak ti děkujeme za dnešní shromáždění, který ty naplňuješ, Pane, svojí slávou a svojí mocí a že každý z nás je součástí tvojí slávy a že každý z nás může nést tvoji slávu a být obrazem tím. Tak tě chválím na tomhle místě, buď vyvýšen, buď oslaven, Pane. Amen. Dneska, protože je tady Joel, tak ho přivítáme i chválama. Takže se nebojte, některý budou v angličtině. A když budu zpívat v angličtině, tak zpívejte dál v češtině, to není problém. Protože ať se trošku aklimatizuje. Tam, kde hojno přebývá, že nám
sám, můj Pán i vítězství, mé srdci stále zní, jen slova žehnání. You give and take away, you give and take away, my heart will you say, blessed be your name. Dáš a vezme sám, můj Pán i vítězství, mé srdci stále zní, jen slova žehnání. Dáš a vezme sám, můj Pán i vítězství, mé srdci stále zní, jen slova žehnání. Jen požehnané slavné jméno Tvé, požehnané slavné jméno Tvé, požehnané slavné jméno Tvé, požehnaný Pán, požehnané slavné jméno Tvé, požehnaný svatý Pánu Pán, svatý Pánu Pán. Buď požehnaný dneska, Ježíši mezi námi. Děkujeme za to, co dáváš. Děkujeme ti i za to, kde nás chráníš. A tě vyvyšujeme, Ježíši. Tě vyvyšujeme, Duchu Svatý, mezi námi. Tě vyvyšujeme, Králi. Jsi to nejvzácnější, živá naděje má, když se k nám přiblíží, jistě nepřekoná. Tvá přítomnost lásku tvou nejsladší, odnosil jsem a vím,
přijal slovo poznání. Chválím tě za to, Pane Ježíši. Je tady tvůj lid a uctívá tvé jméno, Pane. Jak se to rozleje do tohoto města, Pane. Do dalších měst, Pane. Chválíme tvoje jméno, Pane. Ať okolnosti ve světě vypadají, jak vypadají. My budeme pevně stát na tvém slově a chválit tvoje jméno. Děkujeme ti, Ježíši. Děkuji, že uzdravuješ, Pane, lidi, kteří jsou nemocní. Děkuji ti, že uzdravuješ lidi, kteří jsou obsazení. Děkuji ti, že přichází uzdravení. Přichází uzdravení v tuto chvíli. Přijď, Ježíši. Uzdravuj, procházej tady.
Pane. Haleluja. Prosíme tě, Pane, aby tam, kde jsme uvadli v té lásce, Pane, aby jsme se navrátili s tvojí pomocí k první lásce k tobě, Pane. Úplně naplno, Pane. Jako na začátku, Pane, když jsme tě poznali a zamilovali se do tebe, Pane. Že tvoje láska v nás je rozlita skrze Ducha Svatého, Pane. Tak na tom stojíme a číme, Pane, že to je v nás, Pane, že už nám to dal. Teď se vracíme k první lásce, každý den, Pane. Amen. Děkujeme ti, Pane, za to, že naši děti můžou slyšet tvoje chvály. Děkujeme ti za to, že dostávají píseň, co dostávali my, než jsme byli v jejich věku. Děkujeme ti za to, že skrze chválospěv je cesta k tobě a skrze jakýkoliv jiný zpěv k tobě nevede. A že skrze chvály se k tobě přibližujeme, Pane. A děkuji ti zejména za naše děti, které můžou zakoušet tuhle skutečnost každý den s náma. Now, oh Lord,
jsi hodný. Ty jsi hodný. Jsi hoden chvál, jsi hoden úcty, jsi hoden, jsi hoden, jsi hoden Ježíši, jsi hoden chvály, jsi hoden úcty, jsi hoden, jsi hoden. Jsi hoden chvály, jsi hoden úcty, jsi hoden, jsi hoden, jsi hoden Ježíši. Vyvyšujeme a chválíme, slavíme, velebíme, jsi největší, nejvyšší. Jsi největší a nejvyšší, jsi největší a nejvyšší. Ježíši, ty jsi se ponížil za nás. Se ponížil, do prachu si padl, Pane. Jsi přibyt na kříž, aby jsme my mohli žít. Děkujeme, Ježíši. Děkujeme ti za to. My tě vyvyšujeme za to, Pane. Vyvyšujeme ti na tvém trůnu po pravici tvého Otce, neboť ty jsi za nás zaplatil. Dej, Pane, tohle dobrou zprávu jsme schopni říkat dál a předávat dál, Pane. Že je zaplaceno, že dlužný úpis je pryč, Pane. Že byl připůjčen na kříž. Prosím tě, vyveď svůj lid do ulic. Dej, ať rozšíří kolíky svých církví, Pane. Prosím tě, udělej to, Pane Ježíši. Udělej to, Pane, teď co nejvíc lidí zachráněno. Už není čas, ty nám to říkáš, Pane, a my chceme co nejvíc Čechů, Pane, aby přijmulo tebe, a nejenom Čechů, i Romů, který tu žilo, a všech národností, který sem přijdou, Pane, aby se zvěstovalo tvoje slovo. Ježíši, obživ svůj. Chceme zázraky, chceme, aby pro nás zázraky byly přirozenou věcí. Ve tvém domě, ve tvém domě. Amen. Haleluja. Sláva, sláva. Haleluja. Máte někdo nějaký slovo? Říkat jazyk. Takže jestli jste něco vnímali během chvál, co Pán zjevoval, co Pán dával. Jestli je to něco, co je pro nás, jako pro celou církev, nebo svědectví, co jste prožívali. Můžeš jít klidně dopředu. Jestli ti to nevadí, tak no. Pokoj vám od Boha Otce, bratři a sestry. Já jsem dnes
tady a ne přesně vím proč. A aby to nevypadalo blbě, tak mě třeba pomůžete ten důvod najít. Řeknu vám krátce, co se přihodilo mně během, řekněme, 2-3 měsíců a jak mě Bůh přivedl mezi vás. Po nějakém těžším období jsem navštívil církev ICF, která má v Praze kostel na lodi. Když jsem pomáhal na vánočních trzích 17.12., tak tam přišla jakási Petra a ona mě řekla o tom, že se bude konat 4. ledna setkání na Staroměstském náměstí a mě to zaujalo, tak jsem tam přišel a jenom jsem žasnul. Viděl jsem ne 10-15 minut na plně vybaveném pódiu, na stage, kde prostě bylo všechno, ale 3hodinový program chval, včetně tanců s prapory a to všechno pod tak mocným duchem, že přicházeli a žasli lidé, kteří tam jsou, to znamená tam většina cizinců. A to bylo úžasné najednou vidět, že se zastavovali Korejci, Japonci, prostě kdo tam zrovna šel okolo a ptali se, co se tam děje. A asi o tom možná víte víc tady od Lukáše a Tomáše. Já jsem to ještě neříkali. Tam, aha, super. Tak aby to nebylo za mě dlouhý, tak já jim Nemluv. tam, díky za podporu. Já mám takovou zvláštní jako věc, že když něco popisuju, tak to popisuju tak dlouho, až to přestane lidi bavit. Domluvme na tom, že kdyby tady aspoň jeden takový z vás odvážlivec byl, který zvedne ruku, tak pro mě je to signál, že ti hned předávám mikrofon. Na tom Staroměstském náměstí se dělo v historii mnoho důležitých věcí, jak víme. Stáli jsme pod pomníkem mistra Jana Husa. Ne pod něm, ale to pódium bylo za ním, vedle. Symbolické, že? Docházelo tam k uzdravování. Lukáš a Tomáš tam byli k dispozici všem. A tak já jsem chvíli váhal, protože nemám nějak extrémně zvláštní zdravotní problém, ale prostě nějaký trápení s nohou dlouhodobý jsem jako měl, který tady teďka popisovat nebudu, ale prostě požádal jsem je, jestli to není jako zbytečná ztráta času pro ně, nebo dokonce drzí. A oni se za mě modlili, přikládali mě svoje ruce na tu nohu. A já jsem prožil takový nejdřív jako zatížkání, jako když si stoupnete na jednu nohu, dvojitou váhu nebo nějakou větší. Na konci té modlitby došlo k odlehčení, že já měl dojem, že našlapuju jako na první schod. Rozumíte tu lehkost? Vrátím se pak těm podstatným věcem, jenom chci říct, že... Pardon, já jsem pak chtěl říct ještě něco jiného, ale asi možná, že teď je to podstatné. Ale je dobrý, zatím žádná ruka není nahoře, smějete se, tak to mi dává odvahu pokračovat. A tak dál to probíhalo, ten zdravotní stav, že se mě vlastně začala nějak jako uvolňovat celá pravá polovina těla, nějak jsem i chvíli neslyšel, nebo nějaký zalehlý ucho, nějaký jako hleny přišly a tohle. A jsem čím dál tím takovej nějak celkově pročištěnější. A já jsem ještě v pátek nevěděl,
o vašem sboru nic. A někdy ve 4 ráno jsem se probudil a začal jsem hledat na internetu teda spojení na tyto 2 kluky, což se nepovedlo, protože nevím, jestli máte webové stránky, nebo jste tak možná dobře utajený. A když jsem pak přišel sem, já pak se zase vrátím k těm podstatným věcem, ale tohle mě zase teď přijde důležitý, že já jsem přijel včera večer a ubytoval se tady někde na druhé straně města. No a ráno jsem už nemohl spát, tak jsem vyrazil a tím městem jsem tak nějak bloudil jsem bez mobilu, bez telefonu, nic, bez nějaký nápovědy, jenom jsem nějak měl v hlavě, doma jsem se podíval zhruba, kudy mám jít, že nějak přes vodu a prostě jsem. No a když už jsem stál tady u toho granátu a viděl jsem 993 a šel jsem pak dál, že jako 994 musí být teda někde okolo, tak jsem došel až někam, kde vy to znáte, kam si, a jdu zpátky a říkám, no tak jako přece jim nebudu volat, protože já to takový jsem na rohu a jako kde seš ty a tohle to jako nesnáším, že jo, to zneužívání této technologie. No a tak jsem vlastně stál před tím závodem a najednou přijela pražská dodávka a v něm 2 ženy s dětmi a já měl takový dvojí pocit. Prvně, když vidím pražskou značku, no tak předpokládám, že jsou v tom autě Pražáci. A to je takový zvláštní druh lidí, to asi víte. Takový fastr bych jako rovnou řekl, jo. Prostě stát ve státě a tak se vám budu povídat, jo. Já se toho snažím zbavit, jako když jsem Pražák a směruju někam do Jenikovic u Hradce Královýho, tak to je pak zase jiný vyprávění. A to byl první pocit. Druhý moment byl ten, že to auto vypadalo, teda ne to auto, ale ty lidi v něm tak jako křesťanský. Usměvavý a to. Teďka já jsem vlastně, když zaparkoval, šel rovnou k ním, tak jsem si říkal, jestli mě teda, jako, že třeba jako po ránu obtěžovat maminky s dětma, nějaký prostě takovýhle fousáč. No ale oni furt se usmívali, tak jsem se teda osmělil a zeptal jsem se, jestli nejdu do sboru tady. A pak jsem teda objevil tady toto vaše sídlo a to je to, k čemu se začnu teďka jako vracet. Jak ukryté jsou vaše webové stránky nebo váš kontakt, tak stejně tak je ukryt tento dům. A mně to připadá, jako když jednota bratrská byla vyhnána někam do hor s Komenským, konkrétně třeba v Tanvaldu a tam někde jako v Unvaldu potom, že jo, kde snad tudy šel teda do toho Polska, tak tam, já jsem tam byl několikrát a je tam taková chaloupka, doporučuji, krásný vejlet, má tam pomník a je tam modlivý důl, kterým jako se dá projít a to. No a tam tito praví křesťané, když se chtěli modlit, tak to museli v noci jít do toho dolu a poslední za sebou větví zametal stopy. A to je pointa toho, co mě teď oslovilo tady při tom prvním setkání, že máme to štěstí, že žijeme v tuto dobu, že máme takovýhle prostory, že nám nikdo nebrání, že se nebojíme, že sem někdo přijde a že žijeme prostě v nějaké jako ekonomicky vhodné době. A teď to je ta lepší stránka věci. A ta druhá je ta, že my teď to, co prožíváme,
musíme. Jako kdo jiný to udělá? Až bude mrtvý, Bůh nás bude používat jako nějak v hrobě nebo co? Teď jste vy, my všichni připravení. A teď přichází doba, kdy takových sborů vidím víc, vidí je i ostatní a ta síla Ducha Svatého přichází v tento čas, aby došlo k propojování těchto lidí. Amen. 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 A to je tak vážný téma, kterým bych nějak teďka se nechtěl, jako možná, že je to ten důvod, že to máte být vy, nebo někdo z dalších, nebo proč to vlastně, já vůbec nevím, kdo jste, co tady děláte, já jsem jako, jenom překvapený, že je tady mezi váma jako fajn atmosféra, že jsem si mohl dát kafe po ránu a že ještě furt nevidím žádnou zdvihnutou ruku, ale už bych jako zvednul já sám, jo. Mají prostor ostatní. Budu moc rád, když se budeme o těchto věcech moc sdílet, protože těch informací praktických je hodně a budou přidávat se. Například existuje určitá škola chval, kde jsem byl taky vlastně přes tu Petru přiveden den před uzavřením přihlášek na letošní rok a hraju tam na varhany a chci použít toho svého daru pro chvály, pro Boha, takže jsem tam byl první víkend. Se potěším, protože jsi jediný, kdo tam chodí z tohohle sboru. Tak to mám radost. A tohle ta žena, která se na tebe tak hezky smála, tak to je moje žena. Tak já jsem... Ano, já jsem ji vlastně poznal jako vlastně hned třetí z vašeho sboru. Tak je to tak. Zkusme na závěr. Dobrý. Já bych jako rád, aby taky to nějak pokračovalo, navíc máte určitě nějak připravený vody. Tak jenom chci poděkovat Bohu, dodat vám energii a sílu jeho moci. Nechť Pán zlomí jakákoliv jiha, která vás tíží, abyste si jasně uvědomovali, že každý z nás přemýšlíme v srdci svém o cestě své, ale naše kroky řídí Bůh. Amen. Amen. Dobrý. Mluvím. Tak, protože to bylo trošku delší a určitě ten čas chceme dneska dát Joelovi, tak bych dal přednost Joelovi a svědectví bychom dali potom, protože určitě jich bude ještě pár a i do té debaty a dalších modliteb, do kterých to bude víc, tak bychom to nechali na potom a teď bychom dali slovo Joelovi, protože tu dlouho nebyl a věřím, že nás obohatí, to je důležitý nejen pro něj, ale i pro nás. Ty mě posunu kazetami tak do prostoru a ty si to posunul. Okay. That helps.
Hallelujah. Haleluja. I'm home. Jsem doma. So good to be back. Takže úžasně být zpátky. I haven't had a break like this for many, many years. Tak tuhletu dovolenou jsem už, nebo tuhletu pauzu, dlouhou pauzu jsem už neměl roky. So I'm very thankful for the time that Takže jsem moc vděčný za ten čas, gave me and you released me který to mi Bůh be dal there. a že mě uvolnil. This has been a wonderful time for me. A byl to ohromný čas pro mě. I hadn't been with my family for many years now. Se svojí rodinou už jsem nebyl už hodně dlouho. This time I have 3 brothers and 3 sisters alive. Já mám ještě 3 bráchy a 3 sestry, kteří žijou. And some of them have children A některý mají děti, who have children. kteří mají další. Makes me realize I'm not so young. A takže jsem si uvědomil, že jsem ještě pořád mladý. But it was also made me realize I had missed out on Ale taky jsem si uvědomil, že jsem them growing up. trošku prokaučoval. My sisters has 2 sons. Moje sestry, moje sestry mají dvě děti. I got to spend some time with them and their families. A tak jsem s nima strávil nějaký čas s jejich rodinama. And one wonderful testimony. A mohl jsem slyšet úžasná svědectví. My one nephew, he had 3 daughters. Můj synovec má 3 sestry, 3 dcery. And the oldest is about, I think about 13. A nejstarší je 13. And then he had twins, and they're about 10. A pak má dvojčata, těm je 10. But they really love God. Ale oni opravdu milují Boha. And it was so great. I mean, A to bylo tak úžasný. I've had very little contact with them. Měl jsem hodně málo spojení s nimi. So I haven't had that opportunity to see them grow up in God. Takže jsem je neviděl, jak rostou v Bohu. But the twins, Magda and Daisy, Ty dvojčata, Magda a Maisie, they love God. oni milují Boha. And they already feel called to be missionaries. A už teď mají povolání být misionáři. It's part of our family tradition, I think. Já myslím, že je to takovou součástí tradice naší rodiny. My 3 brothers have all been in different countries in the mission field. A moje 3 bráchové byly na různých misijních polích. And a year ago, my sister went to Tanzania. A před rokem moje sestra jela do Tanzánie, do Afriky. So it's just wonderful to see this. But these 10-year-old girls, tohleto všechno vidět. they say we're going to go to be A tyhle missionaries. 10letý holky říkají, my víme, že jsme povoláni být misionáři. And so I asked one of them. I says, "Well, where are you going?" A tak jsem se jí zeptal, kam jste povoláni, kam chcete jít? She says, "Oh, I'm going to Peru." A ona říkala, já jdu do Peru. Whoa! And I was so impressed, and I said, "Well," A tím jsem byl dost ohromen. I says, "Do you know the language?" A tak jsem se jí zeptal, a znáte jejich jazyk? She says, "No, I don't." Ne, to ne. I says, "Well, you probably better start studying." A tak jsem jim řekl, to byste teda měli už začít I studovat. said, "They speak Spanish there." A protože tam mluví španělsky. She's like, "Oh." 2 hours later, A o 2 hodiny she později had downloaded on the internet ona si stáhla na internetu a program to learn Spanish. program, kde It se was učí already španělsky practicing. a už začala to praktikovat a učit se. The other one wants to go to Ethiopia. A ta druhá chce jít do Etiopie. And I said, "Well, I'm not sure what language they speak there."
A já jsem říkal, no úplně si nejsem jistý, But I know they would jazykem tam probably mluví, speak a lot of Arabic. ale asi tam budou mluvit arabsky. It was a colony for Italy for some years. Byla to kolonie Itálie po mnoho let. But what I was just so thrilled to see this hunger in them. Ale byl jsem opravdu hotový z toho, jaký At mají such a hlad young age. v takovém nízkém věku. And a desire to serve God. A oni touží sloužit Bohu. It really touched me. A to mě se opravdu dotklo. You see, what I wanted to share in a small amount of time that I have A here. to, co bych rád teď krátce sdílel, It's about God and His culture. to je o Bohu a jeho kultuře. I've been in many nations. Byl jsem v mnoha národech, I've been in cultures, byl jsem v mnoha kulturách and you realize that each nation is unique. a uvědomuji si, že každý ten národ je jiný. The years I spent in Mozambique in Africa, Strávil jsem mnoho let v Mozambiku v Africe. you could see the culture could change from tribe to tribe. A tam můžeš vidět, jak se ta kultura mění od kmenu ke kmeni. But there is a culture that does surpass all of our national and Ale jedna tribal kultura, cultures. která přesahuje všechny tyhle ty naše kultury. And that's the culture of God, A to je kultura Boží. Jesus. Ježíše. And as I've been realizing in the last years that this culture A is tak po poslední roky jsem si uvědomil, že tahle kultura has to be a part of our who we are. je potřeba, aby byla součástí toho, kým jsme my. As I've shared before, there was a time when I had an angelic Tak encounter. jak jsem sdílel naposledy, že jsem měl andělský navštívení. They asked, and I've shared this many times. A mnohokrát jsem o tom mluvil. But they asked me, they said, why are you wasting your time on the things that are not about the kingdom? A oni se mě zeptali otázku, proč trávíš nebo maříš čas tím, že se zabýváš věcmi, které nejsou věcmi Božího království. Why are you wasting your time on the things that are not eternal? Proč se zabýváš a ztrácíš čas věcmi, které nejsou věčné? And at that time I thought that was a great question A v té době to pro mě byla velká otázka, because it touched me. protože se mě dotkla. And there's not a week that doesn't go by, sometimes day by day, that I ask myself, am I doing the things that will last for eternity? A není dne nebo týdne, kdybych se neptal sám sebe, jestli dělám věci, které jsou věci věčnosti, které se týkají věčnosti. And I don't. A I don't spend all. I mean, I waste time. a já ztrácím čas. And when I was in America this time, I saw how, in the midst of the opportunities and Když jsem byl wealth, v Americe, tak uprostřed toho všeho, těch příležitostí a bohatství, even within the churches, i v církvích, there are so many that waste their time on things that have no jsou meaning. mnozí, kteří plýtvají časem a věcmi, které nejsou důležité. My one brother, he loves the Jeden z football mých team in bratrů America, miluje in fotbalové Seattle. týmy v American Seattlu v football. Americe. Americký fotbal. And he'll spend time watching and A on reading stráví materials. čas tím, že studuje materiály, dívá se. He even gave me some things that, A mi having the dokonce clothes. dal nějaké věci, nějaké oblečení. I mean, the amount of money he spends A on on this, utrácí spoustu time. peněz a času on things that has no meaning. na věci, které Will not nemají matter. absolutně žádný význam. Na tom nezáleží. I had another brother, A další brácha and he would have his cell phone. má svůj mobil He would play solitaire a tam hraje solitér. for hours. Mnoho hodin. And he was like, "Wow, I can do this so well. I win almost every game, A já and dělám so všechno, quickly." And je to super, dělám to rychle, vyhrávám všechny hry.
And I just looked at him. Já jsem se na něj podíval I said, well, how important is that? a řekl jsem, jak tohle He's a je believer. důležité. A on je věřící. But the things that, I mean, we fill our mind with, our Ale my time with, naplňujeme naši mysl our a focus. čas, naše zaměřenost. we're missing it. A my to míme. And it's why to hear it today, A proto chci, aby jsme neslyšeli. I want this place. Chci, aby tohle It's my místo, prayer, it's my to je moje cry, modlitba, to je moje that my volání, Father's house že můj otcův dům will be a place that exemplifies or bude místem, releases God culture. kde se uvolňuje a kde je zjevné Boží království. Where we care, Kde my se staráme, first of all, focusing our life on kdy se things. zaměřuje nejprve na ty What věci matters. Boží, na to, na čem opravdu záleží. I looked at America and I saw how much, the wealth, the finances, what Když they jsem byl v Americe, díval jsem se na ty věci, what they do with it. jak moc je tam bohatství, sláva, všechno a co s tím dělají. And I realized, A uvědomil It's a jsem trap. si, že je to určitá past. what is this that we do? Is our focus on God? To, co děláme, je to, že jsme se zaměřeni na Boha, Just maintaining, a good life, nebo žijeme takový dobrý, Nice car. spokojený život, Nice dobrý house. auto, dobrý dům. My brother, one brother, he had about 20 pairs Jeden z bráchů měl 20 párů of tennis shoes. tenisových bot. And then some of them, the colors are just like A ty barvy, no to so bright. tak oslnivé. And again, I thought, how much money does he have Tak jsem invested si kladl otázku, jak moc in peněz tennis shoes věnuje těm tenisovým botám as compared to the kingdom? ve srovnání s tím, kolik dává do Božího království. And it made me realize that even in what I have, A tak jsem si uvědomil, že i co já mám, I have to ask myself, tak se potřebuju sám sebe zeptat. is it invested in the kingdom? Investuju to do Božího království. Jesus said, he says, where you invest your Ježíš finances, řekl, tam, kde dáváš své peníze, that's where your heart will tak be. tam je i tvoje srdce. And so it doesn't matter how much we have, A tak nezáleží na tom, kolik máme, but it's the attitude behind it. ale je to ten postoj zatím. Yes, I'm in a situation, I'm a single man. Ano, jsem v situaci, kdy jsem svobodný muž, I don't have a wife and children. nemám ženu a děti, And so I'm not, I don't have to focus a on tak se having nemusím enough money soustředit na to, abych to make vydělal sure I'm taking care of my peníze, family, abych se postaral o svou rodinu. which is very scriptural, Což je something velmi that is biblické, needful, something that is needful. ale to, co je potřeba, It says in the scriptures again, it says, he who doesn't take care of his family is to, not, že je is napsané, like a heathen. je ten, kdo není schopen se starat o svou rodinu, nebo zabezpečit je jako. So it is important, Takže je potřebné a důležité. but because I don't have that extra burden, Ale protože nemám tu další, I can take what I have další and invest příjmy, it in a greater way into the kingdom. tak to můžu investovat do Božího So království. that's something between me and the Lord. A to je něco mezi mnou a Bohem. Just as between each one of us as A je individuals. to mezi námi všema, jako je You see, individuál. we're talking a lot about what does this new wineskins look like. A tak se bavíme hodně o tom, co znamená ty nové měchy, nové vína. That was before I left. I don't know if you've been To bylo předtím, než focused on jsem, that. to bylo předtím, než jsem odjel. Nevím, jestli But I was looking se at the pořád o old tom mluví. wineskins and how the enemy, from the very beginning, Ale ty staré měchy, jak tého nepříteli od infiltrated the počátku, church. jak se snaží infiltrovat církev.
You know, there was in Revelations chapter 2, Ve Zjevení 2. kapitole Jesus warns them, he's saying in verse 5 and verse Ježíš 15, varuje v verši 5 a 15. be careful of the Nicolaitans. Buďte obezřetní na He's saying, I Nikolaje. hate the Nicolaitans. Já nenávidím Nikolaje. And we don't have a full understanding of what the Nicolaitans were. A my nemáme asi takový poznání, nebo nevíme, kdo Nikolajové jsou. Nikolaj. But part of it is an understanding they were very carnal-minded. Součástí toho bylo, že byli hodně They focused on things of the flesh. zaměřovali se velmi světští a zaměřovali se na And this was invading the church by the time John, who was one of the apostles, a v té době, kdy Jan byl apoštolem, so within a lifetime, it was already a problem. tak v té době How the už enemy to byl invaded. problém, jak nepřítel nabourával nebo. But one other aspect, and I think it's important we understand this. A to je důležité, aby jsme to pochopili. The Nicolaitans also were the ones who began to divide the church. Jak tam jsou? Nikolajte They began to divide rozdělovali the church. církve. Not so much in different sects, Ne, že by rozdělili církev do různých but they began to sekt, divide the church between leadership and ale rozdělovali everybody else. církev mezi vedoucí a ostatní. you see, it was never God's purpose. To nebyla Boží We were záměr. always, all of us, called to do My God's všichni jsme work. byli povoláni, aby jsme dělali Boží práci. Each one of us has an Každý z anointing. nás má Each one of pomazání. us has a gifting. Každý z nás má Each one obdarování. of us has a purpose. Každý z nás má Boží Every one of us in záměr. Každý this z nás fellowship. v tomto společenství. We have different gifts. My máme různé dary. There are many gifts as we read in the scriptures, Je which mnoho what the darů, Holy jak Spirit gives, čteme v Bibli, jak Bůh dává. but we also have a call, a destiny. Ale my máme také povolání. Not to just sit in the church and have somebody preach to us. Ne, že sedíme jenom v církvi a někdo nám Pray for káže, us. modlí se za nás Prophesy over us. a prorokuje nám. And these are some of the things that we as a body here have been To jsou ty věci, které my more jako fully tělo into, Kristovo where we do nich all- rosteme a vstupujeme. We all are called My všichni jsme povoláni, to do the business. aby jsme dělali Boží práci. Amen. And we recognize that God has given us gifts. A my rozpoznáváme, že Bůh nám dává. And it may be different. A možná, že je to jiné, It may be different than ours. But we rejoice. ale my se radujeme. And we encourage the A my gifts se in one another. pozbuzujeme, my pozbuzujeme ty dary v druhém. Some are called to the fivefold ministry. Někteří z nás jsou povoláni do patera služebností. Apostle, Apoštol, prophet, prorok, evangelist, evangelista, pastor, and teacher. pastýř a učitel. But not all of us. Ale ne všichni. But it's okay. Ale to je v pohodě. I'm glad we've got some evangelists. Jsem rád, že to máme nějaký evangelista. We've got some people in here who have that gift, that calling, Máme tady lidi, kteří mají to obdarování. and yet we are all called. Ale všichni to share the přesto gospel. jsme povoláni, aby jsme sdíleli evangelium. It's not just for 3 or To 4. není jenom pro 3-4 lidi. It's, we're all called to worship. My jsme všichni povoláni chválit. I mean, we've been given those who have an anointing to lead in worship. My jsme byli obdarováni těmi, kteří Who have mají talents. pomazání, kteří mají talenty, But it's just one of many. ale je to jeden z mnoha. Some of us have gifts in business. Někteří mají povolání do biznesu. That's a gift. To je That's an dar. anointing.
To je pomazání. And we're beginning to understand even how much greater in the world of business, those who hear the Holy Spirit A my vidíme, že ti, kteří na poli biznesu slyší Boží hlas, can do more of the business by the anointing of God. tak dělají ten biznes skrze pomazání a dělají daleko víc. Amazing Úžasné. how the Holy Spirit wants to Jak Duch encourage Svatý us, chce nás pozbudit, give us creativity, dát nám kreativitu, give us understanding how to make things work. a dát nám to know-how, jak věci. Some are teachers, some of the mothers that we have today have a great amount of anointing to teach and raise their children. A máme tady matky, které mají moudrost, jak vychovávat děti. Even though some people say, well, you know, that's just, of course, that mothers give. A můžou někteří říct, že to je jenom But there is that something more that, again, this is what we're je talking, to něco daleko víc, než where God is a part of what we do. je Bůh je součástí toho, co my děláme, všeho, co děláme. And we expect to excel, A my očekáváme, že budeme excelovat, do better, že budeme lepší, because we have that call and that anointing in our life. protože my máme povolání a ty dary v našich životech. When we were flying back, Když jsem letěl when zpátky, I was flying back, I don't sleep. já nemůžu spát. So I didn't sleep for about 26 hours. Takže jsem 26 hodin nespal. And it's just hard for me to try to think, but during some of that time. A to je pro mě těžký tenhle ten čas. But I got to thinking about what it meant to be the Son of God. A přemýšlel jsem o tom, co to znamená být Božím synem. We use that term all the time. We use that term. Ale my tohleto spojení používáme často. But what does it really mean to Ale be co to His opravdu child? znamená, že jsme jeho dětmi? And I was like, I mean, you know, I've had thoughts. I've been a believer for A mě napadaly různé myšlenky, More than já 50 už jsem years. více jak 50 let věřící. But there was something in me that was being Ale bylo stirred něco ve that mně, had not been stirred in the same way before. co ve mně bublalo a hořelo. It's not enough just to be a son Nestačí jenom být or a synem daughter, nebo dcerou, but who we call father. ale koho my voláme otec. Can you imagine, really seriously imagine, Umíte si opravdu uvědomit, what that představit, means co to znamená to be a child of God být synem nebo dítětem and what He Božím. has given A unto to, co nám us? dal, co dal. No. Seriously now. Teď opravdu. Seriously. Opravdu. And it was just overwhelming me. A to mě tak pohladilo. Mostly because I looked at my ineffective life as a son. Protože jsem se díval na můj neefektivní život syna, Because I don't believe. protože nevěřím. I don't believe that being a son, what it potentially means. A nevěřím tomu, co potenciálně syn může God znamenat. had a son, Bůh má syna. and that son was named A Jesus. ten syn se jmenuje Ježíš. And he exemplified. A on zjevuje. He gave us understanding of who God as the Father was. Porozumění tomu, kdo je Bůh. Beyond anybody's comprehension and understanding. Přes naše představy, chápání. Right before he was crucified, Předtím, než byl when he was křižován. talking to the disciples, Když mluvil k učedníkům. Philip, he says, show me
On řekl, zjev mi, Show us the Father. ukaž nám, zjev nám Otce, jaký je. And Jesus is like, Philip, A Ježíš říká Filipovi, Philip, didn't you know? Didn't you see? Don't you nic jsi neviděl, nepoznal si, neuvědomil si, that when you see me, že když vidíš mě, all that I model, all that I všechno, co stotožňuji, You na see co the jsem, Father. vidíš Otce. all the love, the heart, Veškerou lásku, to heal, to touch, to to set free, srdce, osvobodit, uzdravit. is an example of To our je Father. příkladem mého Otce. And then he says to A them, potom jim řekl, he says, I go to be with the Father, já jdu za Otcem, but I will leave you with another. ale zanechám vás s někým jiným. And there's different translations of the Bible. A jsou různé výklady Sometimes some of písma, it translate, I will leave you překlady a helper. říkají, že vám tu zanechám pomocníka. Others say, I will leave you the Holy Spirit. Některé překlady říkají, zanechám vám Ducha Svatého. But basically what he is saying, Ale ve skutečnosti to, co říká, je I will jednoduše, leave you another me že vám zanechávám jiného mě, within jiného you já, ve vás. to reveal the same as I reveal the Father. Abyste zjevili tak, jako já jsem zjevoval svého Otce. Paraclete is the word. Parakletos, to je to slovo. Have left you me in you, Já jsem zanechal sám sebe v tobě, so that the world would see aby svět viděl all of the Father. celého Otce v tobě. Can we believe that? Můžeme tomu uvěřit? Věříme tomu? Can you imagine what the world would see Můžeme si představit, if in a group this co small, by svět mohl vidět, kdyby skupina if ta we malá nás, reveal the Father kdyby jsme zjevovali Otce, as He. That was His intention. a to byl jeho záměr. You know, there is becoming a time of desperation, I believe. Time of desperation. Longing, of becoming desperate for God. Věřím, že je důležitý, nebo že přichází ten čas té touhy, té zoufalé touhy po Bohu. And that has been touching me in this last year. A to se mě hodně dotýkalo poslední rok, Because I feel we're running out of time. protože mi dochází čas. When I was in church in the States, in Seattle, Byl jsem svět toho sboru on New Year's Eve, na Nový rok day, and I began to have some visions from God. a měl jsem vidění, měl jsem obrazy, vize. This is typical of what happens around the New Year's. A to je typický, co se děje jako proroku mě na Nový rok. And one of the things I saw these, A jedna z věcí, kterou jsem viděl, it was like I was in a jet and I looked out and there were other fighter jets. a byl jsem v letadle, nebo stíhačce, a viděl jsem další vojenský stíhačky kolem mě. And it was speaking to me of a time of increased in war. A to mě říkal, nebo jak to chápu, že budou války, nebo že se zvětší počet válek ve světě. And then as I looked in this vision, these jets turned into angels. A tyhle ty stíhačky narážely do andělů. And it speaks to me that we're looking at a twofold call to war before us. A tam mluví o Twofold, it means that there are two aspects, dvou the aspektech. natural O těch, and the spiritual.
o dvou aspektách, že to je na rovině duchovní a na rovině fyzické. And God is preparing us for both. A Bůh nás připravuje na obojí. He is. Where we will walk in faith. Když chodíme ve víře, Where no matter if it is actual physical war coming upon the world in this coming year. Fyzická válka na tenhle I'm not sure it is, na tuhletu zemi. because that's part of interpreting the visions. Ale je to součástí interpretace, But I think it might well happen. ale mohlo by se to stát. But he prepares us by we begin to walk in faith Ale nás připravili, jsme chodili for our ve physical víře, needs, pro naše osobní being fyzické at peace, potřeby, not afraid. v pokoji a nebáli se, It's like it doesn't matter. jako kdyby na tom nezáleželo. But there's also the spiritual battles that we've been fighting for a long time. Ale děje se i duchovní bitva, které stojíme. Spiritual battles, we're going to see some incredible victories. A my uvidíme ohromná vítězství skrz duchovní. I believe it. Věřím tomu. You see, if I begin to grasp who I am as a son of God, Když pochopím all the things that Jesus did, we will do, he said. On říká, cokoliv jsem dělal, budete dělat i vy. All. Všechno. And even greater things, he said. A dokonce větší věci. Amen. I look at some of the Old Testament prophets. Dívám se na starozákonní proroky. I love to look at Elisha. A rád mám Eliáše. And how he lived and how he knew. Ale jak žil, jak znal. Like when the physical army from Syria came around to surround Když him. přišla ze Sýrie vojsko, He's at peace. ho a on je v pohodě. He doesn't care. Ono ho to nějak... His servant is like, oh. A jeho služebník se bojí. And then he says, Lord, open his eyes. A on říká, Bože, otevři jeho oči. And all of a sudden his eyes were open. A jeho oči byly And he otevřené. saw this host of Uviděl, angels, anděli, warrior angels surrounding them, jak je obklopují. where he knew, hey, A on there's věděl, nothing to worry about. není třeba se ničeho obávat. And they took care of the business. No, oni se o to postarali. He was in such a place that when Naaman, the leper, Čas, kdy Náman came and wanted him to heal him of the leprosy, kdy ho chtěl uzdravit, promising him great wealth, chtěl mu dát velké bohatství. he says, go jump in the river. A on říká, já jdu do řeky. 7 times. Jo, 7krát jdu do řeky. And that's all you need to do. A to je všechno, co potřebuješ. And now I don't need your wealth. I don't need your nice clothes. Nepotřebuji tvoje bohatství, nepotřebuji tvoje oblečení. In fact, God doesn't want me to have what you have. Bůh nechce, abych měl, co máš ty. His servant again. Služebník, opět. He kind of, well, I sure would like some of those No, clothes. abych něco z toho oblečení. And some of that silver. Yeah. Well, Nějaký to stříbra. and he lied to get some of it. A on lhal a něco si z toho vzal. And because he did, he ended up with the leprosy. A protože tak učinil, tak byl postihnut. What I'm saying is we live in the same kind of possibilities of Elias. podobných situací nebo možností, které žil Eliáš. Well, we don't worry. A All our needs will be met. Všechny naše potřeby budou naplněny. Whatever is the problem and the need of those around us, Cokoliv, jakékoliv jsou potřeby we will be the ones capable tak my of budeme meeting schopni their needs. naplnit jejich potřeby. Out of us, Skrze nás
shall flow rivers poplynou řeky of living water. života. That we Aby jsme my bring healing to this land. přinášeli uzdravení této zemi. Okay, I probably went longer than I was going to. But I want us to begin to understand Ale chtěl bych, aby jsme things are porozuměli tomu, are accelerating, getting quicker, že věci se urychlují. and we can't afford to lose A my si nemůžeme dovolit and not be running neběžet, when we have to run. když musíme běžet. This is an exciting time, Ale to je zrušující čas. and I've never known the expectations that I have now. A já jsem nikdy neměl takové očekávání, Not jako just mám hope. teď. Nejenom naděje, But trust and belief, ale i spolu důvěrou a and I vírou. believe in all of us. A věřím za nás za všechny. I'll leave you with one scripture. Ephesians. Not Skončím Ephesians. nechám vás Excuse me, 1 Thessalonians chapter 5. 1. Tesalonickým 5. kapitola. I was going to read a few more, but Chtěl jsem ještě přečíst další, as usual I talk too much. už jsem hodně řekl. Verse 16. Verš 16. Yeah. Vždycky se radujte. 5 verse 16. From 5. 5:16. It's, Chapter 5 verse 16. Zkuste to říct i česky. radujte se. Vždycky se radujte. It's about the will of God. Nemají pocit, že What is the will of God for to je you? 16. Dobře. First Thessalonians 5:16. It's rejoice always. Okay. Yeah. Will you read that? Yeah, it's all, you know. Okay. Here it says, rejoice also, 16 to 18. I'm sorry. Okay. Vždycky se radujte, neustále se modlete, ve všem vzdávejte díky, neboť toto je pro vás Boží vůle v Kristu Ježíši. A který to byl verš? Jak jste to řekli anglicky? 16 až 18. A jako kapitola. Jo, vy jste to řekli anglicky, jo. I say that because how many times people have come to me Kolikrát lidé ke mně přišli prophetically saying, tell me what's the will of God in my life. jaká je Boží vůle pro můj život. Well, it's really very simple. Ano, je to velmi jednoduché. Rejoice. Raduj se. Pray. Modluj se. And in everything give thanks. A za všechno zdávej díky Bohu. If we do that Pokud tohle to děláš, throughout the day, celý den, během, we are doing the will of God. tak činíš Boží vůli. And by doing the will of God, A jsi součástí Boží vůle. people will see A lidé to vidí, what we carry. co nese, None of them have, but everyone needs. ne to, co všichni mají, ale co potřebují. Hallelujah. Amen. Amen.